Brouk a K. Ikonické literární postavy. Řehoři, Řehoři Samso, kolik hladových literárních vědců si na tvém tvrdém hmyzím krunýři už vylámalo zuby. Odkud se vzal, ptali se. Jak je možné, že se v autorově mysli mohlo narodit něco tak odporného? četli tvůj příběh tisíckrát, rozebrali ho ve všech možných rovinách, ale stejně ho nikdy nepochopili. Jeden americký profesor prý ve své publikaci uvedl na 130 různých interpretací proměny. Význam tohoto příběhu si sebou navždy odnesl Franz Kafka do hrobu, napsali. A zmílili se. Neboť ani já jsem o tom příběhu moc nevěděl. A jestli vůbec něco, pak málo. Psaní je totiž něco, co nás přesahuje, co jde navždy vedle nás a nic určitého se o tom nedá říct. Snad jen, že to je i není. A je to v nás i mimo nás a nedá se s tím ani proti tomu vůbec nic dělat. Josefe K. si pravděpodobně druhá nejznámější z mých literárních postav a pravděpodobně druhá nejzoufalejší, lze-li vás tedy podle zoufalosti nějak zařadit. Stal se z obětí krutosti tohoto světa. Uvízl si v nějakém děsivém procesu, kterému si dobře nerozuměl. Byl odsouzen bez soudu, bez důkazů i bez možnosti obhajoby, jako mnozí před tebou a jako mnozí po tobě. Ukázal si nám, že je třeba mít strach z byrokracie, která je jedním z nejabsurdnějších lidských vynálezů, neboť strašlivě svazuje život a stala se nepochopitelnou noční můrou našeho století. Zemřel si, protože si musel, protože si za nic nemohl a smrt ti byla jedinou úlevou. Něčí kostnatou rukou byl vytržen ze života, a vůbec nikomu to nepřišlo divné. Tvůj příběh nás nemá vůbec nic naučit, nemá nás nijak šokovat ani varovat. Postačí si ho přečíst a raději nad ním dál nepřemýšlet.